Ahoj, já jsem Míče23 a vítám vás u mého prvního make-up tutoriálu. Dnes je to takový letní make-up. Myslím, že docela jednoduchý a rychlý. Tak, začínáme korektorem. Takhle. A můžete si to tam namazat, napatlat, kde budete chtít, nějaké místa potřebujete. Korektor teď jakoby rozpatlat, tak jak klidně nějakou houbičkou, klidně rukou, jak rukou, prostě normálně. A teď ten rozpatlaný korektor si zapudrujeme. A po případě si můžete dát i trošku zdravíčka. Tak a jdeme na oči. Tak budete potřebovat takovouhle paletku na ty stíny. U stín. Budete potřebovat toto černou barvu. Teď si vezmeme tušku na oči. Já mám od Alverde. Takovouhle. No a uděláme si tam normální linku, takovou boca. Dobré, okay. Tak jsem si tam udělala linku a hlavně, když uděláte tu linku, tak je důležité také si to oko přidržet a tu linku si asi namalovat. No a přesně tohle uděláme s druhým okem. Namalujeme si tam takhle červený stín a potom tam uděláme linku. Tak už jsem si udělala i to druhé oko a teď jenom zbývá řasenka a rtěnka. Tak a teď řasenka. Mám řasenku, hnědou řasenku od Essence, to bude vidět. A tam si a takhle od kořenů těch řas nahoru vytáhneme a můžeme i ty dolejší řasy. Ale to je taková maličkost už. No a teď poslední krok dnešního make-up tutoriálu je, jak už jsem říkala, rtěnka. Takováhle růžová. Je jedno, jaký odstín, mi se líbí ten odstín. Normálně si natřeme na rty, neděláme si žádnou vědu. No a to je konec dnešního make-up tutoriálu, doufám, že se vám líbil a uvidíme se zase jindy. Ahoj!